Dobrý den. Na tomto videu si namalujeme a popíšeme schéma štítné žlázy. Štítná žláza je tvořena folikuly, které jsou vystlané jednou vrstvou kubických nebo nízce cylindrických buněk. Jejich jádra jsou tedy kulatá, ta cytoplazma je mírně bazofilní nebo střední intenzity. Protože vystílají folikuly, tak se jim říká také folikulární buňky. Produkují hormony triod-tyroxín a tyroxín. A tyto své hormony tvoří a uvolňují posléze do krve, ale jejich zásoba je v koloidu uvnitř těchto folikulů. Je to eozinofilní hmota, která obsahuje glykoprotein tyroglobulín. Takže uvnitř máme koloid. Tak, dalším folikulu a dalším. Tak, ta cytoplazma tady těch buněk je spíše bazofilní a jsou to tady folikulární buňky. Existují také parafolikulární buňky neboli C buňky. Ty tvoří hormon kalcitonin. A úplně nevystílají ty folikuly. Nacházíme buď hned vedle ty buňky, nebo i v intersticiálním vazivu. Mají kulaté jádro a ta jejich cytoplazma je velmi světlá. Tak. Mezi těmi folikuly nacházíme tenké proužky intersticiálního vaziva, které obsahuje spoustu kapilár, které potom odvádí ty hormony ze štítné žlázy dál. Takže ještě namaluji kapiláry z erytrocyty. Tak, jádro pericytu. Tak, ještě jedna cévička. Takže schéma si popíšeme. Máme tady folikuly. Vystlané jednovrstevným. Kubickým epitelem. Může být až nízce cylindrický. Uvnitř folikulu je koloid. Globulínem. Je
je to eozinofilní hmota. Tady ty buňky se též nazývají jako folikulární. A pak zde ještě máme parafolikulární. Buňky a ty tvoří ten kalcitonin. Zde ještě intersticiální vazivo. S cévami. Tak to je bylo ke schématu vše. Děkuji za pozornost.